Dneska dopoledne, Jan Prošinovský, režisér a scénárista je dneska mým hostem, vítám vás tady, dobrý den. Dobrý den. Asi se budeme bavit o filmu, který je teď v kinech od 17. listopadu, Grand Prix. Já budu citovat z nějakého vašeho rozhovoru. Někdy se při natáčení stane, že zkoušíme nějakou scénu, co úplně nefunguje a tak schválně křiknu, který idiot tohle napsal. Vy jste si ke Grand Prix napsal i svůj scénář. Ano. Kolikrát jste to během natáčení křičel. Docela často. A <laughs> to bylo pro odlehčení atmosféry na place, nebo z jakého e, důvodu? no buď, buď, se mi to nelíbilo, jak to působí, anebo to bylo vlastně těžký inscenovat, takže jsem se u toho dost jako zamakal, vlastně jako režisér. Že... Můžete vytáhnout jednu, někdo už možná film viděl, někdo se na něj půjde podívat, já ho viděla, jednu konkrétní scénu. No, tak těch scén jako tam bylo víc. Třeba, tak třeba, třeba, člověk si řekne, že je jednoduchý natáčet v autě a vymyslí si, že to auto opravdu pojede po silnici, že, ty, že ty herci budou to auto řídit a, a, pak teprve pak se řeší, kde, kde je zbytek toho štábu, že jo? kam se musí jako vměstnat, kde, kdo bude sedět. No, tak to, to bylo docela náročné a, a Vlastně, vlastně ten štáb usadit tak, aby nebyl vidět. <laughs> já, čím a, menší auto, tím no, větší problém. A pak samozřejmě uh, se ta scéna točí celý den, takže já jsem byl ve vedlejším autě, ale aby jsem, aby jsem viděl to, co se děje v tom autě, který jede přede mnou, kde byly ty herci a kameraman, tak uh, tam byla třeba taková anténa která přinášela ten obraz té kamery směrem ke mně do takového do malého monitoru a ta anténa vlastně bzučela celý den. Takže já jsem vedle z toho auta potom dní úplně vybzučený, a cítil jsem, jako kdybych byl na šesti jo, takže, <laughs> Já křičel, který byl bez toho. Takže, <laughs> takže já jsem se křičel, křičel, který idiot tohle vymyslel. Takže mm -hmm. to jsem byl já. No. Grand Prix jste si psal dlouho do šuplíku, alespoň jste to někde říkal. A říkal jste tak, že to byl scénář, kterým jste bavil kamarády, že jste jim ho posílali jen tak pro pobavení ke čtení třeba k Vánocům. No to bylo, to bylo, ale fakt už hrozně dávno, jo. Tak jako první verze toho scénáře, tak jsem poslal pár, pár kamarádům jako Vánoční dárek. Mohla bych mít vaše kamarádka? Uh, no, uh, je ty první verze opravdu, no klidně pošlu něco, jako. <laughs> já já směřuju k tomu, co byste mi poslal letos k Vánocům uh, Asi nic, protože já jsem teď vlastně, jako tak, tak jako by dodělával věci, které jsem napsal, takže teďka jsem nic moc nepsal, no, což mě trošku štve. <laughs> Já bych vlastně radši psal, než jako natáčel. A chodil do rádia, co? No, nebo chodil do rádia, nebo do televize, <laughs> nebo dělal rozhovory pro novináře, a tak bych radši seděl doma a psal. Chápu. K tomuhle se ještě dostaneme, zejména k dobrému ránu Brno. Jo, jo. Ale vrátíme se ještě ke Grand Prix k filmu o dvou bratrancích automechanicích, Jednom z lodějí auta, jejich cestě na Grand Prix do Španělska. Váš táta byl kamionák, že jo? No, já bych řekl, že pořád je, jako je. je jezdí. pořád jezdí, myslím si, že dost mín, že vlastně už je v nějakým důchodovém věku, ale ale má prostě, nemá už kamion, má jako takovou tu větší dodávku, ale pořád jezdí. Mm -hmm. no. Vy jste s tátou projel Evropu? Já jsem bohužel jako dítě vlastně dost často prázdně netrávil v tom kamionu. To třeba měsíc v kamionu? <laughs> ne, to ne, tak třeba týden, 14 dní jsme jí kamionu. Já jsem viděl vlastně úplně celou Evropu z kamionů. Byl jsem ve většině velkých měst, ale nikdy jsem nebyl třeba v centru. Vždycky jsem končil někde v periferii, v industriální zóně. Ve skladu. Ve skladu, kde prostě byli francouzi, italové divně se tvářili. <laughs> Co jste si o tom jako dítě tehdy myslel? O tom světě, do kterého jste nakoukl? Ale tak já jsem, já jsem to bral, že to je čistě tátová práce. Hmm. Jako já, mě, mě, bavilo, mě bavila ta logistika jako taková, jako to, jako to kde, že on musel někde být na čas, teď to třeba jako nevycházelo, tehdy nebyly žádný GPSky, Jo, takže to bylo takový, si jak jsme kroužili jako jednou kolem Amsterdamu, třeba jako dvě hodiny, protože on minul nějakou odbočku někam a bylo to vlastně strašně dramatický. A nadával nebo? Nadával, no, ale, ale potom, potom vlastně jako mě bavilo s ním jet někam, kde on nebyl, když neměl tu cestu najetou. Protože to bylo většinou dobrodružný. Protože sám nevěděl vlastně kudy jet, co všechno to obnáší. Ale když, se, když jel nějakou takovou tu cestu, která, kterou je, je, jezdil celý rok, tak to vlastně pro něj nebyla ta taková zábava a to byla taková rutina. No, takže. Bratranec je automechanik, že jo? Byl, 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 byl. byl Takže vy to prostředí docela znáte. No. Rozumíte tomu? No. Většinou děti řidičů, automechaniků nebo lidí, co to mají v rodině, jsou tím trošičku ovlivněni. To znamená, že jim strýcové nebo tatínci staví různé motokáry, hejblata, jezdí se na, na, na Pařezu, na Přeřeřezu. Přesně tohle, jako otec, zkoušel se mnou a já jsem na to nějak nereagoval. Jste nikdy nejel na fichtlu? Já jsem na něm jel jednou a vysekal jsem se, jel jsem do domků, jako, jel jsem vlastně jako do nějakého domečku tam pro do dílny, jako jsem nevybral tu zatáčku a pak jsem řekl, že už se na to nikdy v životě nesednu. Ale pak někdy v 15. jsem se vlastně naučil řídit Simpsona a to jsem udělal tak, že jsem se to naučil řídit úplně sám, když nikdo nebyl doma, tak jsem ho vytáhl a zkoušel jsem to na něm. Samozřejmě když jsem ho někam poslal, tak jsem ho z nějakého křoví jako lovil, ale, ale, ale naučil jsem se to nakonec úplně sám. Uh, Potají. <laughs> Myslím, teď... že táta na mě neměl totiž moc nerv, jako trpělivost. No. Jo, a čas asi a, taky ne, ne? Čas vůbec, no. Jste čas... říkal někdy, že si pamatujete státy o ja, víkendu ano, jenom mnohy? Ano, můj, můj, táta vlastně, můj táta vlastně, um, je, celý týden byl pryč, pak přijel v pátek a byl naštvaný, protože mu z toho auta něco teklo, takže celý víkend ho zpravoval nebo šel do hospody a pak zase vody a v pondělí. <laughs> <laughs> a scénarista Jan Prušinovský dneska ho z Viděl jste někdy závody Formule 1 na život? No, viděl. Uh, asi tři roky zpátky, no čtyři roky zpátky, když jsme vlastně tam jeli s on, Ondrou Zimou, producentem, se podívat, jako jestli to vlastně Vlastně k něčemu jako může být. Když vlastně ti vaši no nové to... doputují až. Ano, na tu, ano. Takže my jsme tam jeli, aby jsme se podívali, vlastně, jak, to, jak to v té Barceloně konkrétně vypadá, jestli to tam je možné realizovat, jestli je možný tam něco natočit. Podle mě to nejde. No, my jsme tam natočili ty věci, spousta z nich. <laughs> jako. Já jsem si právě říkala, co z toho je tam a co z toho je studio, protože jinak to dělá. To musí být tak strašně drahé, že Je to strašně drahý, <laughs> je to strašně vlastně nekřesťansky drahý a ta, ta formule je opravdu, já nevím, kolik to stojí, to je, to je opravdu neuvěřitelná věc, takže, takže jo. ale mě, mě spíš než ten monopost, jako zajímala ta, ten, ten, ten samotný jako závod, protože to je třídenní závod, to je vlastně, tam se sjede, tam bylo protože to bylo po covidu, tak když jsme to natáčeli, tak tam bylo celkově nějakých jako půl milionu lidí. To bylo opravdu neuvěřitelný, neuvěřitelná masa lidí. Tam, my jsme tam, tam mohli natáčet v tom kempu pro ty fanoušky. To bylo strašně fajn. A pak vlastně v okolí těch, těch závodů, tak jsme tak jsme měli určitý dohody, kde jsme mohli jako natáčet. No. Tam je jeden záběr z pitstopu. No. Nebudeme prozrazovat pointu, ale no. vlastně říkala jsem si to, Jste natočili a to je fakt reálný pit stop? Tak, tak tomu se váže, bohužel, jako nějaký obchodní tajemství. My jsme na tom úplně stejně. Takže stejně jako, jako váš hrdina, který ano, no. se vyklopítá z pit no. a nemůže nic říct, tak no. my taky ne. Taky bohužel nesmím nic říct. Rád bych strašně rád bych jo, ho, spoustu tomu detailů rozumím. kolem toho. Já ale... tomu, rozumím, já tomu <laughs> rozumím. No a vy jste jako kluk hltal formule 1, nebo jste se na to dívali jenom jako na autodráhu, když jste tam přijeli? Jako kluk jako kluk jsem, já jsem dostal nějakou knížku o pilotech Formule 1 a to, to bylo opravdu jako od, od začátku Formule 1, co jsou nějaký 30. let a až vlastně do, do, doby, to byla knížka z 80. let, takže to končilo Ayrtonem Senou, myslím. A mě to strašně bavilo číst, ale když, když běžela náhodou vlastně ta, ty závody v televizi, kde jinde se to dalo pro mě jako pro kluka vidět, tak tak mě to vlastně moc ne, nezajímalo. Ale mě zajímaly ty lidské osudy těch lidí, že jo, hlavně třeba ve chvíli, kdy přežili nějakou ne, vážnou nehodu, jako třeba ten Nike Lauda, tak to mě opravdu jako, jako dosa emocionálně. Hlavně ty fotografie jeho zjizvenýho, zničenýho, tak, tak uh, bylo to, pro mě to bylo šok to vidět. Mělo třeba 12 let, takže to bylo fakt tak jako hrozný. No. no a s jakou jste se potom díval na tu slavnou nehodu, která je nakonec v titulcích toho? Grande. to byla obrovská náhoda. Jako, tam je, scéna z Lemán, aby teda posluchači věděli, tak my jsme původně, ta scéna měla vypadat úplně jinak, ale to natáčení bylo dost dobrodružný a občas jsme se nemohli spolehnout na úřady v těch jiných zemích a ohledně toho Le Mans, tak tam se to hodně zamotalo. Točili jste bez povolení někde? No, na pankáče. Na pankáče jsme točili dost často zrovna tato scéna je teda na pankáče totálně. Mně to zrovna a, napadlo. Protože to. my jsme měli nějakou, nějakou domluvu prostě s tím okruhem. A pak, a pak tisně před předtím, než jsme tam přijeli, tak vlastně ta dohoda spadla. Protože Lemán je státní okruh, takže v tom je jako stát, francouzský, byrokracie a uh, oni, nám, uh, oni nám vlastně nejdřív jako přislíbili pomoc už to vypadalo, že to tak bude a pak najednou se z toho stáhli. Takže, takže my jsme řešili, co s tím bylo to ve scénáři o tom Leman. Už jsme natočili pár scén, takže z toho nešlo jako uhnout. Mm -hmm. Takže já jsem celou cestu vlastně do Francie přemýšlel, jak to udělat a pak jsem si vzpomněl na tu slavnou nehodu toho, toho, toho závodníka Dambreka, který respektive tam se staly jeden, jeden, rok, je při tom závodě dvě nehody, kdy oba dva ty Mercedesy měly nějaký problém s aerodynamikou a vlastně vzlítly, že jo. Takže, takže, jsem našel tu zatáčku. tu zatáčku, kde se to stalo a ta, a ta byla přístupná, protože jako skoro 80% jako okruhu Lev Le, je v podstatě normální městská komunikace, takže, takže, takže tam jezdili auta, běhali tam francouzi, jako jogovali tam a my jsme tam na pankáče tu scénu natočili. Takže moment, ten, Pán, jak tam běžíte? No natáčce, jasně, to nějaký pán, který, který tam Vůbec prostě... neví, že je to Ne, ne, neví. ne neví, filmu. neví, neví. neví. Hmm, no. Zajímavé. No. Já jsem, když jsem se snažila vplout do té komedie, tak jsem si v nějakou chvíli říkala, proč se mám smát tomu, že je někdo blbec a matlák malého formátu a všechno se mu hroutí pod rukama. No možná proto, aby na konci toho filmu uh, třeba se zase už tolik jako nesmál a pochopil, proč to tak je. Jo. A jako, jako, je to, je to, je to, to je vlastně jako bláznivá komedie a ty bláznivé komedie na tom stojí jako na nějaký ignorance lidský a na tom, jak my jako častokrát přehlížíme nějaký věci, které jsou pro, v tu chvíli jako nepodstatný, ale vlastně jsou podstatný. Je to v nějaký jako lidský nedůslednosti. A třeba ten hlavní hrdina, ten Roman Kunt, Kudrna, ten majitel toho autobazaru, si myslím, že je hodně, vel, hodně velký tunelový vidění, takový to typicky mužský tunelový vidění, že nevidí na levo, na pravo, dělá si, co chce a ono se mu to postupně vlastně, vlastně všechno, vše, všechny ty věci, které nevidí, tak ožijou mimo něj a on je pak musí nějak řešit. Jo? <laughs> no. tak to, takže v podstatě by se člověk mohl zasmát i sám sobě, kdyby… Kdyby byl majitel autobazaru třeba v této úrovně, tak asi jo. když že režisér, scenárista nebo moderátor v rádiu, jo. máte to někdy? Že se díváte na sebe a říkáte si, ty jo, vidíte někdy sám sebe jako, jako každý postavu? Den, vidíte no, někdy no, svůj no, život každý jako film? Si, no, každý den si uvědomuji, že, že ježiš, kdybych udělal tohle před půl minutou, tak se nestane tohle, takže to je jaký princip vlastně práce, jako, cel, jako, nebo kdybych neřekl, eh, hodně, hodně tohle se cítím jako v, v, komunikaci se svýma dětma, kdy sám sebe vidím jak zrcadle, takže, takže to, protože si říkám, Ježíš, proč jsem se nechoval jinak, protože to, o ním, o ty děti mají tendence vám to vlastně jako, jako ukázat v úplný jako upřímnosti. Na no. <laughs> Ještě se vrátím do filmu. Jak se režíruje francouzská herečka původem z Kamerunu, která neumí anglicky a vy ani slovo francouzsky? Uh, vlastně úplně jednoduše, rukama, nohama, no, to je... To je... Ona samozřejmě nějakým větám rozuměla. vidět, jak tu postelovou scénu režírujete rukama, nohama. Uh, tak ona byla nějak napsaná, už předem, jako ty věci byly předem nějak jakoby domluvený. Jo, to není tak, že, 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 by ty lidi přišli ten den to natáčení tam a nevěděli, co se bude dít tam. Tak uh, u těch postelových scén já, já dokonce opravdu jako ne, že bych si je kreslil, ale, ale přesně obzvlášť jako, jako dívčím herečkám nebo herečkám jako se s nima domlouvám na to, co bude vidět, jak to bude vypadat, aby prostě, nedo, aby prostě dopředu věděli, do čeho jdou. A samozřejmě se to s nimi jako, jako domlouvám. Jo? Tak jako nechci, nechci, nechci herečku stavit do toho, teď se slíkni a, a, a udělej to takhle, protože to je prostě komplikovaná věc. Jo a snažím se, aby to bylo hlavně rychle. Pojďme se bavit o seriálu pro českou televizi, který se jmenuje Dobré ráno Brno. Dobré ráno Brno. Dobré ráno. To zdravím Brno. Brno. Já taky zdravím Brno. <laughs> Jak udělat něco takového a nebýt zlý? To si myslím, že je docela leitmotiv vlastně všech vašich filmů, protože můžeme se bavit o Grand Prix a o matlácích, kteří prostě mm. úplně neovládají své životy a někam se řítí. Stejně jako o tom, že někdo prostě den za dnem se snaží ráno v televizi zlepšit lidem dobrou náladu. Tak ten jako můj postoj té k těm postavám vlastně nikdy není jako výsměšný. To já vím, ale může to do toho sklouznout? Že? Jako může, ale člověk, si, člověk musí vědět, že, že je vždycky jako nejdřív ten charakter, který má nějakou důstojnost, i když může působit směšně a manálně. Jo, třeba, když se vrátím k tomu Grand Prix, tak třeba, třeba ten, ten hlavní hrdina je vlastně definovaný přes ty auta, přes tu vášení k těm autům a k tomu, tomu, tomu se člověk nemusí smát, když to zná a umí to, tak tak vlastně, jako je to vlastně je, to vlast, vlastně něco, k čemu může člověk cítit nějaký respekt. A měl by vlastně, k čemukoliv. I když, i když, i když, se to zdá být úplně banální záležitost. A to samý to, samý to je jako v té profesi, řekněme, jako moderátorů, jako ranního pořadu, který musí každý den zpovídat někoho, koho třeba vůbec nechtějí, že jo? <laughs> <laughs> Asi takhle, to, asi takhle to je, jako je postavený. Jako, – postavený. Jo, jo, jo. Že... Ne, mě, bys, mě by zajímalo. Nebo že se jak jim vás nechce stávat, nebo je... mají prostě nějaký zdravotní problém. Jak že? vás to napadlo vlastně? Vy jste tam byl jako host? Tak a... mě, to na, mě to napadlo opravdu tam, protože já jsem tam šel, bylo to teda během covidu. Popište scénu, kterou jste tam absolvoval. Já jsem tam absolvoval to, že, že v podstatě se mě ptali na seriál Most což bylo úplně ty pro rozhovory, byly úplně normální, klasický, dobrý ráno, takový ty uh, jednoduché otázky a mě spíš zajímalo to, to, co se děje, když ten vstup skončí, že tak tam jsou nějaký ty vstupy jako končí a člověk tam má třeba 20 minut, tak já jsem tam jako chodil, mě se tam nikdo moc nevšímal, takže jsem se kouknul, co se děje tam v produkci, jestli se na to ty lidi koukají. Taky za váma pekly uzené koleno? se tam pekli, no. A to mě, to mě přišlo fakt jako dobrý, že jsem viděl poprvé vlastně ten kuchyňský pult z té druhé strany. Viděl jsem vlastně, co má ten kuchař jako pod sebou, tu mouku a vlastně to přišlo v něčem strašně komický, nebo že, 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 že ty, že ty moderátorky mají taky jako kostým, kostýmky a, zatímco, a za nima je za nima na v pase mají, že jo, ten mikroport, který je opravdu obrovský, který se k tomu vůbec nehodí. Nebo jsem nechápal, že tam chodí v lodičkách. Jo, že to je tak strašně, tolik těch kabelů a všichni jsou v těch lodičkách chodí. Myslím, že to je reziduum 90. Ano, a, a klape to a ty zvukaři jsou z toho jako naštvaný, že to strašně to... Když, když šla ta rosnička směrem k tomu zelenému tomu green screenu, aby tam zahlásila po, počasí, tak to bylo slyšet to klapání vlastně tak strašně nahlas, že já jsem jo, zvednul hlavu, říkal jsem si, že to musí být, a oni to mají nějak vyřešený, jo, ale přišlo mě to v něčem takový zvláštní. No. Pak tam byla kuřárna, no. která byla vlastně za rohem venku na takovým uh, divným, jako re, taková divná rekvizitárna. A tam se prý ty hosti občas zamknou, že, že to má, má kouli zvenku, takže to, to mi přišlo na jsem si říkal, že to by bylo docela zábavný. Takže svět. ve vašem seriálu se tam taky zamkne host a proč Ne, to tam není. Je tam, vstup, je tam, já jsem to samozřejmě, jako pozor, ten seriál není žádný uh, reální odpozorování jako života v České televizi, ale je to vlastně jako fantazie, je to jako fraška. vlastně. No, a vám stačil, vlastně vám stačila jedna návštěva, nebo jste tam potom prosadil pár týdnů, abyste mohl dobře psát? Ne, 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 já jsem já, já. Já jsem tam byl opravdu jenom jednou. Pak jsem si to dobrý ráno na e-vysílání prostě e, pouštěl, protože mě zajímaly ty témata, které tam jsou a, a z nich jsem vlastně hodně vycházel. Hmm. Že mi přišlo dobrý udělat komedii třeba o plstění jehlou. Jo? Že že, že mi přišlo zajímavý vybrat je tu nejbanálnější záležitost a vlastně z toho udělat nějakou jako legraci. Jo? Jaká témata vás ještě zaujala? Tak e, Každý, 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 vlastně ten, ten díl je, nese nějaký nese vlastně téma toho pořadu. Že, takže, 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 tam máme jako spoustu takovýchhle jako <laughs> a, a, máme tam i spoustu jako reálných hostů, který, který, se uvolili. Takže cameo role. Kamého role, takže, takže, tam prostě hrajou sami sebe. a, a kdo třeba, kdo? No tak takový ty, já jsem, já jsem vycházel opravdu z té dramaturgie toho Dobrého rána, takže tam máme, máme tam vlastně od nějakých herců, spisovatelů. Buďte konkrétní. Tak, tak dobře, tak v prvním díle je hudebník Jiří Pavlica, mm -hmm. který tam zahraje, zahraje na housle, pak tam máme režisera Roberta Sedláčka, Halinu Pavlovskou, <laughs> Uh, přetislav Rychlík se tam objeví v jednom díle. A jeden ten díl se odehrává třeba, jako by. To on se to neodehrává všechno v tom dobrém ráno. Oni, oni, že jo, taky ty lidi dělají různé věci, takže oni třeba jezdí na kšefty do Prahy, že jednou jedou na Stardance, takže jeden ten díl se odehrává během Stardance. No, no. já když. Se někdo odtře o Brno. <laughs> Známe všechny ty vtipy, že jo? Úplně celou tu škálu. A, a mně se jednou stalo, že se mě jeden dobrý muž zeptal, říkal, že se mi chcete smát, protože jsem z Brna. No, uh, ono se to jmenuje Dobré ráno Brno, protože to je o tom brněnském studiu. Takže ono to není jako mm, navázaný na Brno, v, jako to tímhle s tím, že by jsem seděl dělal legraci z Brna. Já si dělám legraci vlastně z televize. Jo, protože to, to brněnský studio je takový jako bokem. Jo? Jsou vlastně česká televize má kavky, to je to kavčí hlavní, hory, kavčí hory, Br brněnskou televizi a ostrovskou televizi. A vlastně mně přišlo, že jediný možný kandidát na to, který by snest úroveň toho humoru, je to brněnský studio. Jo, že kdybych to udělal o kavkách, tak to lidi, lidi nedají, protože... Je to malo provinční. N ne, myslím si, že, že na kavkách lidi nemají tolik smysl pro humor jako v Brně. Kdy to poběží vlastně? Mělo by to odstartovat v lednu. V lednu. No. A... Už jsme měli nějaký předpremiéry v Brně. <laughs> a jak se bavili? Uh, Takhle, já, nejvíce... vím, že, já vím, že interně, vevnitř no... v brněnské české televize se bavili královsky. Tak... To, to mě právě těší, že se baví ty, o kterých to je, že se neurazí a že je to vlastně těžší a že, že, že nemají pocit, že si z nich někdo dělá srandu. Hmm. Uh, kdo je loser? Loser? Hmm. Tak loser je jako společenská definice. No, mě, mě právě, um, protože já mám pocit, že. Outsider, jako než loser, vlastně. To jsou, to jsou takové věci, které se hrozně jako smíšují. Jako, my jsme se o tom bavili v tom proto se na to ptáte. Vlastně jsem asi, já jsem se asi úplně přesně, já si myslím, že třeba, že, že to Brno je jako outsiderský, to studio v, v, nějakých jako konotacích toho, ty český televize vždycky to bylo taky ježiš, ty, ty, ty jdeš natáčet. bráška, jo. Ty, jdeš natáče do Brna, ježiš Maria. Jo, ale to není vlastně, to není pravda. Jako, jako, já jsem v tom Brně natáčel a přišlo mě to jedno z nejhezčích natáčení, jaký jsem jako zažil pro českou televizi. Takže, hmm. takže jako... Uh, ale je to ten, je to ten pocit toho outsiderství, toho být jakoby mimo něco hlavní. A mě třeba, já se v tom cítím dobře, být takový jako celoživotní outsider. A loser je jakoby ten, který to prohrál. Jako no, to, je, to je to ještě neznává, že když je člověk outsider, tak je jako loser. Loser je člověk, který to vzdá jako ten vnitřní pocit, jako že nikdo něco vzdá, tak pro mě je to potom jako ten lůzr. No, já právě, se snažím, typo, typo... Já právě se snažím najít ten termín, protože no. chci být přesná, protože mám pocit, že ve filmech, které já znám od Jana Prušinovského, jsou určité typy hrdinů, kteří asi nejsou lůzři, ale jsou to outsiders. Já bych řekl, že, že, jako přesnější věc jsou outside, je to outsiderství, no, než jako by lůzrovství. Jako, samozřejmě, že i pár postav jako lůzrů, jako by tam mám, ale, ale ne, ne, nemyslím si, že jsou v těch hlavních, že jsou v těch, v těch hlavních postáv, protože jako kdyby hlavním hrdinou nějakého příběhu byl loser, tak vlastně tak ten film je není o ničem a jenom o tom, že někdo vlastně někde sedí v koutě a brečí sám nad sebou. To, mm -hmm. to, to, jako, asi jako ty, to by pak tomu nebyl hezký film. A nebo to třeba jsou takový filmy. <laughs> <laughs> jsou a... potom takový smutný a mě většinou iritují tyhle filmy. Kdo je hlavním hrdinou Dobré ráno Brnu? Tak tam je taková trojice hrdinu. jako hlavní, dá se říct, že tam je takový jako starší režisér, který to tak nějak jako šéfuje, který, který vlastně takový, tady je to takový ten starý, starší televizní škola, pragmatik a je mu všechno tak trochu jako jemu jedno ten obsah. Jako. A hlavně, aby to bylo, aby pak mohl jít domů. Mm -hmm. Pak je tam moderátorka, což je ne, taková jako herečka, vejvalá herečka, absolventka jako herecké školy, která se neuchytila v herectví, tak začala moderovat. A třetí postavou je vlastně její kolega moderátor, který je takovej, taková dobrá duše všeho, takový. Nikdo by řekl, že to je blb, ale já si myslím, že jako není. Je, že, že to je to takový dobrák. Je to dobrá. No. To je ten, co neumí říkat vtipy. No a neumí, bohužel neumí říkat. <laughs> <laughs> a samozřejmě asi říká, ne? Aby... Říká je, no, tak protože chce zvýšit sledovanost. Takže se on si myslí, že, že tím, že bude říkat každý den, jako třeba tři, čtyři dobrý vtipy, takže zvýší sledovanost toho pořadu a to se neděje, protože on je neumí říkat. Takže. <laughs> <laughs> Ale nikdo mu to moc neříká, že je neumí říkat. <laughs> ani No tak ten režisér, kterému jo. je to všechno jedno, tak no, ten mu to neřekne. no že? Pak jsou tam vlastně postavy, postav ty masky. masky Skérky, jo, který se furt spou nějakým jídlem, který uvaří ten kuchař. Kuchař je tam, který vaří vždycky nějaký jídlo. A, a tak... Koukám, k... že má... <laughs> koukám, že se že se máme produkční, na to které je nervózní. Těším se, protože jestli tohle vzešlo z vaší návštěvy pořadu Dobré ráno Brno, tak se těším na příští komediální seriál no. Jana Prušenovského <laughs> Host je <Lucie> Výborný. <laughs> doufám, že jsem. Mám ještě jednu otázku, kterou si kladu, když se na podobné pořady občas podívám, někde na hotelu nebo tak. Máte nějaké vysvětlení, čím to je, že tyhle typy pořadů už od 90. let vypadají pořád stejně? A to říká člověk, který v něm začínal. No, já vlastně nevím, proč to tak je. Ale a nemám, ani srovnání, nemám ani srovnání třeba se zahraničím, ale ale všude, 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 se to pořád vysílá. To morning show jako běží vlastně všude na světě. Nevím, proč se to jako třeba v Čechách mně přijde, že se to asi moc neinovuje, je to, je to takový hodně stejný, možná, možná stárnou, já jsem se to vysvětloval, že stárnou ty diváci s tím pořadem, takže oni ho chtějí mít pořád stejný a ty, a ty uh, lidi, kteří ten pořad, ty dramaturgové, kteří ten pořad dělají, taky stárnou a chtějí, chtějí, to mít všichni takový jako stejný a v té rutině toho, toho rána si pustit vlastně uh, mě třeba fascinuje jako třeba jenom ten hudební výběr, který je vlastně zakotvený v nějakých 90. letech. To, to je fascinující, tam si člověk poslechne vlastně retro. Že jo? Co vy tam vlastně, protože Jan Prušinovský a muzika, to je specifická kapitola. Každý, kdo viděl Most, tak no. si přítomní prostě strašlivé fláky, které no. jakoby nepasovaly do té situace, no. ale udělají ještě absurdnější. Co budu čekat tady v Dobrém ráno Brnu? Tak já jsem to postavil na takový, třeba ten, ten seriál uvádí písnička od žalmanů. Která? Ježíš, já teďka, teďka, nevím, která to je, ale je strašně hezká. Jantarová země? Ne, ne, ne to, se, to se jmenuje Každý rá, je tam je Každý ráno z Boty, zou, nohy Ano, ano, no. ta písnička vlastně je takový leitmotiv toho seriálu. Mm -hmm. uh, a pak, pa, pak tam vlastně mám hodně, hodně tuto scénu vlastně folkovou těch, osmdesátých, 80. 90. let. Je tam, je tam, jsou tam hodně, myslím si, docela tak jako zvláštně použitá písnička Javory. <laughs> on co, a když, od, od když, ty, když, ty lidi potom potkáváte, jak těžké je vysvětlit tím, že se jim nesmějete třeba? No tak třeba, já nevím, tak je, že jo, tak je tam v jednom díle, je tam ten Jiří Pavlica, který ty hraje sám sebe, bylo dost jako zvláštní, jako mu vysvětlit, že by měl hrát sám sebe v komediální jaký poloze, protože on tam samozřejmě udělal něco dost nečekaného na Juru Pavlicu, prostě věc, která asi jako se vymyká jako jeho normálnímu běžnému, vlastně jako hraní na housle a, a on říkal, že, že si to, když si to čet, takže mu to přišlo, že to je někdo jako jiný a já jsem říkal, to je ale jako postava Jiří Pavlica v tom seriálu, to nejste, to nejste vy. vy, to nejste vy, bylo to dost jako komplikovaný mu to vysvětlit a nakonec mu to prý vysvětla jeho dcera a On to nějak přijal a když jsme to natáčeli, tak vlastně se to perfektně užíval a když to viděl, tak se smál a vlastně když přijal tuhle záležitost, tak se s tím neměl problém. No. Tak v každém případě Grand Prix už jsem viděla a na dobré ráno Brno se <laughs> nezmírně těším. Jan Prušinovský, režisér, scénárista, host Radio, žurnálu, díky, že jste přišel taky a ať děkuju, se vám daří. Taky, naschranou. Lucie, výborná od mikrofonu, přeje dobrý den, ať se dneska daří i vám.